Tématem plesu jsou Hunger Games, neboli hladové hry. Štěstí, zdraví, lásku. Nevím, ať se hodně učí. Aby do toho šli svědomitě a že to zvládnou levou zadní. Krásný večer, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal na maturitním plese Gymnázia Jateční Ústí nad Labem 3/4. a 8. A. Aby si vybrali tu cestu svým srdcem a podle svého přání. Je to tady úplně báč, hrajou úplně pecky a atmosféra je úplně úžasná. Je to krásný večer. A přejeme vám úspěšné hladové hry a kéž vás všechny vždy provází štěstěna. Nic jsem neskazil, měli jsme taky jako podání ruky složitý, ale zvládli jsme to. Bylo to podle mě nejlepší, chtěl jsem jim brčet celou dobu, jsem hrozně šťastná celou dobu, je to dokonalý. Evrdýnová souhlasila, že se stane tváří našeho boje za sjednocení všech krajů proti Capitolu. Jako je to Březňák, na to, že je to jináčka Březňák, je poznat, že je tam trošku vody podle mě, jako budem si upřímný, ale jako v rámci mezi dobrý, no. Ještě jednou moc díky za pozvání a ať se vám daří. Díky. Jiskra zažehla požár. A jestli schoříme my, vy schoříte s námi. Když prostě člověk umí, naučí se, tak to zvládne na pohodu. Velké díky patří taky rodičům, kteří nás za dobré známky chválili, za ty špatné trestali, to se na mě mentálně podepsalo. Nyní však prosím, zapomeňme na každodenní starosti a užijme si tento nezapomenutelný večer. 3, 2, 1, mě, aby ta výška bavila, a pak se to učí úplně jinak. Já si dovolím to ještě uzavřít ve stylu hladových her a něco doplním. Nechť vás štěstěna provází a moje oblíbené hvězdné války. Nechť vás síla provází. Na zdraví!